Dovolte mi, abych vás jménem taneční skupiny Veselá přivítala na programu, který vám přibližuje historii a vývoj salónových tanců 19. století a seznámí vás s klenotem Kozidka, s českou besedou. Dnešní vystoupení jsme si pro vás připravili u příležitosti z tého výročí založení České republiky a také k letošnímu listopadovému výročí 156 let od vzniku České besedy. Nejprve se ale vrátíme v historii ještě mnohem hlouběji do Anglie 16. století. Právě tak můžeme hledat všech kalendářů, tedy i toho, které nám za malou chvíli předvedeme. První zmínky o nich se objevují už v 16. století a mísí se v nich jak prvky venkovských, tak dvorských tanců. V 17. století je podobně popsal slavný taneční mistr John Blackwell a díky tomu se snadně rozšířili z Anglie do Francie a dalších zemí. Ve Francii se tyto kontratanci, pojmenované podle postavení tanečníků v řadách proti sobě, staly v 18. a 19. století velmi populární. Tyto francouzské čtvrtky byly vlastně poměrně jednoduché. Taneční schéma zůstávalo stejné. Měnily se jen melodie, na které se tančí. Takže v tanečních sálech zněly upravené melodie z opat Giuseppe Verdiho, Gioachina Rossiniho nebo i rozvedené písně z oper Jacques Offenbach. Tanec měl obvykle pět částí, vy teď uvidíte tři z nich. Takže první ukázka, francouzská čtvrtka. Yeah.